Dobrý den, dnes tu máme tuto parádní novinku, kterou je mlýnek na boilí a na pelety NGT Bait Grinder. Jedná se o velmi zajímavou a nápaditou novinku od anglické značky NGT. Osobně jsem se na ní velmi těšil, ovšem myslím si, že ji nevyužiju, nejsem závodní lovec. Na druhou stranu pro všechny z vás, kteří potřebují velké množství drceného boilí či pelet za krátký časový úsek, je to naprostá bomba. Zkusíme, jak funguje. Do mlýnku hodím dvě hrsti boilí. A budu točit. Je vidět, že drť je poměrně jemná, místy s hrubšími kousky. Maximálně 0,5 cm × 0,5 cm. Tak. A je to. Dvě hrsti boilí, nadrceny v řádově sekund. Naprosto bez námahy. Zkusíme do drtičky hodit i klasické tvrdé halibut pelety. Tady jde cítit, že peleta je mnohem tvrdší. Nicméně, mlýnek se z hrstí halibut pelet Kopens popral naprosto perfektně. Nezbylo vůbec nic. Drť je jemná, místy s menšími kousky. Luxusní záležitost pro závodní lovce. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.